Čaute, tu Trolling Zora, vidíte mého prvního tutoriálu, jak si dát do aplikace do Google Chrome. Předem se omlouvám za to, za co bych se měl omlouvat, takže jdem na to. Všechny stránky, to co vám tady ukážu, budete mít v popisku videa. Takže nejdřív si dáme na nějaké aplikace, takže tady máme například hry. Hry tady. Arkády. Tak, tady máte Angry Birds. Dáte, musíte být jakoby zaregistrovaný na gmail.com nebo na google.cz, takže dáte přijde do Chromu. No vidíte, tady musím přihlásit. No. Takže se přihlásím a vidíte kontrola, kontrola se testu nemá žádný vir. Takže se nemusíte bát, že to je nějak zavirovaný třeba. Tak. Tady dám přidat. Všechny aplikace, nebojte, tady to se jenom stáhne ta aplikace, hodí se to do Chromu. Všechny ty aplikace, tady si takhle posunete a všechny aplikace budou tady v tom tak. Tady to GTAčko, to můžu smazat. Protože to vypadá strašně divně, nevím. To je hnusný. Vidíte, už tady mám Angry Birds, tak. Spustíme to. A. Už se nám to načítá. Tak, teď se koukneme na motivy. Motiv je pozadí. Takovýhle pozadí například. Nevím, tady to pozadí. Takže tady si dáme, jedeme si trošičku dolů. Tady ne, tady. Má tady všechno, co chcete. Takže třeba tady koupit. Tady vybrat moty. Zase se to kontroluje. A máte tady to i víc na výběr. Vidíte, všechny různý druhy. Pro nejmenší, pro nejstarší. No. Takže zatím se kone na to Angry Birds. Tak. Tady je install to play offline. Já jsem to ještě nehrál, takže nevím ani jak to vypadá. Jako Angry Birds jsem hrál na telefonu, ale nevím jak to vypadá takhle na internetovém prohlížeči. Vidíte a už se mi ten motiv změnil. Sice nějak jako ten motiv nevypadá, ale vidíte. Prostě změnila se mi tady ta lišce a to pozadí. Asi dám teda, ještě vám teda ukážu tady třeba Boba Marleyho. To se mi fakt líbí. Tak, přijde. Zpět. No, tak. Nevím, kam nám zmizlo. A to je na Angry Birds nepůjde. Takže tady máte, když si takhle posunete, tak tady máte všelijaký hry, nebo si můžete stáhnout Minecraft, všechno, ale to jsou jenom takový třeba tady i iPad simulator. Vidíte, už mám tady pozadí Marleyho. No. Omlouvám se za
sekání kompu. No, takže to by bylo asi všechno u dnešního tutoriálu. A uvidíme se na další díl. Čau, čau.